Tak Réďo, asi nejdřív, jak bychom shrnuli tenhle zápas? No, tak jak bych to řekl, no. Já myslím, že konečně jsme dali nějaký góly, ale moc jsme jich dostali, no. Musíme do té obrany zapracovat, je toho spousty před náma. A v čem byl dneska ten Slovan lepší? Jak jsi říkal, tak ty góly dneska padaly, ale Slovan dneska ovládnul tu třetí třetinu. Jo, tak my nehráli vůbec špatně, hráli dobře do útoku a ty góly dali, no. Je to takový nepříjemný soupeř, už jsme s nima měli vlastně minulosti nějaký potíže, dneska jiný tým a tak. Jak by si porovnal třeba Slovan z loňské sezony a ten dneska? Tak oni hrajou furt ten útočný hokej, jako snaží se na ty breaky, dávají hodně gólů v sezóně, jich dávají taky spousty, mají tam jiný kluky, co přišli z Chomutova a takhle, tak já myslím, že hráli dobře, no. Úplně to asi není o výsledku ty přípravný zápasy, ale přeci jenom, co si z toho vzít vůbec jakoby z těch zápasů do teďka, z těch přípravných? No tak určitě budeme pracovat na té obraně, to asi, myslím, že dneska to bylo jakoby z toho, dá se říct, nejhorší a pracovat na tom, aby jsme dali góly, no. Takže hlavně tu obranu.